Přesto byla změna územního plánu pro Trojmezí v rozporu s návrhem zásad územního rozvoje hlasy ODS schválena. Ale my jsme neřekli doposud, že jdeme Trojmezí zastavovat. Čili když jsme neřekli, že jdeme Trojmezí zastavovat, tak nemůžeme mít ani v rozporu s zásadami územního rozvoje, což je vcelku přirozené. Podezření ze záměru zástavby podporuje ale výpis vlastnických vztahů v Trojmezí, které si už pro své projekty rozebrali různé developerské firmy. Já s žádnými developery v části oblasti Trojmezí nejednám. Ani developeri nemají nic společného s územním plánem a s jeho tvorbou. Jak se dostalo toto území do vlastnictví právě těchto firem? To já vám nemůžu popsat, ani to myslím, není moje povinnost, ani můj zájem. Ale můžete mi teda, já vám nechci klást otázky, ale kdyby to bylo tak, jak říkáte, kdo z těch developerů nás požádal o to, aby tam měl zeleň nebo sportoviště nebo vodní plochy? Asi nikdo z nich. A v tom je právě jádro sporu, protože v pozadí schválené celoměstsky významné změny územního plánu je devastace význačné pražské zeleně. Nevím, co je v pozadí z vašeho pohledu Trojmezí. Vidím tady u vás krásný seznam vlastníků, ale já vás můžu ujistit, že ani jednoho z nich neznám. Teda. K čemu je vlastně ta změna pro Trojmezí a proč se nepočkalo na koncept nového územního plánu? Je to hrozně jednoduchá otázka, protože to je území, které čítá řekněme 250 hektarů celku velkoryse. A to území je tak veliké, že si myslím, a myslí si to i mý kolegové, že je potřeba se s ním zabývat zvlášť právě, aby bylo dobře vyřešeno. Je nepochybné, že tyhle rozsáhlé změny územního plánu se projednávají právě teď, protože řadu z těch kontroverzních projektů se nepodařilo zařadit do tzv. Zásad územního rozvoje, což je vlastně územní plán kraje. A různí developeři a investoři se pravděpodobně touto zadní cestou snaží vlastně prosadit zástavbu pozemků, které ani dnes, ani v těch zásadách nejsou určeny k výstavbě. Není v tom žádné urychlování ani zpomalování té změny, jde o funkční využití. V tuto chvíli takto obrovské území není možné využívat ani pro volný čas, ani pro sportovní aktivity, ani pro bydlení, pro nic. V tuto chvíli to území je pro tu populaci kolem, ať se říká něco jiného, téměř bezcenné, nebo 90% jeho rozlohy. Já musím říct i ze své zkušenosti, protože jsem členkou výboru územního rozvoje, že plánování v Praze je opravdu velký chaos a je absolutně nepřehledné, kdy jsem neustále dotazována i našimi prostě různými zastupiteli na městských částech, veřejností, jak to tedy je, jestli se budou mít k tomu nějak možnost se vyjádřit, kdy. A vzhledem k tomu, že Praha je jak kraj, tak obec, tudíž jako vlastně si připravuje jednak ten krajský územní plán, ty zásady územního rozvoje a do toho v podstatě současně, což by také nemělo být, připravuje ten podrobnější územní plán obce, ten koncept územního plánu vlastní, tak a do toho ještě běží různé změny územního plánu, tak už se v tom vůbec nikdo nevyzná. A to považujeme prostě za naprosto nepřijatelné, protože pak z toho můžou těžit samozřejmě z tohoto chaosu určité dílčí zájmové skupiny. A dost často na to dojíždí právě ta místní veřejnost, která má podle zákona možnost se k tomu vyjádřit a vlastně podle stavebního zákona má i dost silné kompetence, ale musí vědět, že teď je ten správný čas, kdy má podat připomínky. A v tomhle tom chaosu může tenhle tu svoji příležitost jaksi promarnit, může o ní přijít. Ty změny spadají do které kategorie? Ty změny, celoměstské významné změny, spadají do kategorie kraje, protože jsou celoměstské významné změny hlavního města Prahy. V podstatě mění stávající územní plán. Ano. A budou-li tyto celoměstsky významné změny schváleny ve svém speciálním režimu, bude je muset nový územní plán respektovat, ať už do něj bylo navrženo cokoliv. Ale my úplně zjednodušeně ty celoměstsky významné změny rovnou promítáme do toho nového územního plánu, čili ten rozpor tam nevznikne. Ano, tak to mohou v Praze radní z pozice obce přechytračit vlastní kraji. Takzvané celoměstské významné změny územního plánu pořizuje Praha jako obec. Jsou to změny vlastně původního územního plánu a jsou v podstatě možná ještě významnější, než je nový územní plán, které město připravuje, protože těch změn, kterých je asi 60, tak vlastně se týkají několika procent rozlohy města a jsou tam velmi závažné stavební a rozvojové projekty, které vlastně by úplně změnily tvář Prahy. Magistrát plánuje zrušení Masarykova nádraží a Smíchovského nádraží, také nádraží Bubny.
a na jejich místě mají vyrůst nové městské čtvrti. Na Žižkově se plánuje výstavba mrakodrapů, stejně tak i v Modřanech, kde má vyrůst nová čtvrť Neoriviera. Plánuje se přemístění pankrácké věznice a nová výstavba na jejím místě. Největší rozvojová lokalita o výměře téměř 5 hektarů má vzniknout ve Štěrboholích a další zástavba se plánuje také ve Vokovicích, ve Strašnicích, Sedlci v Sobíně a ve Kbelích. Pokud by se všechny tyhle změny odsouhlasily, tak co vlastně zbyde nový územní plán? V podstatě už nic. Změny, které žijí v tomto zvláštním režimu, je asi 40, to některé už byly vyřazeny, ale já si myslím, že přistávací dráha v Ruzeni nebo část městského okruhu nebo zastávky příměstské dopravy, že jsou tak důležité, tam mají být taky. A myslím si, že v žádném z těchto případů nemůžete podezírat město z toho, že by podlehlo nějakému tlaku developerů. Jenomže právě změny územního plánu pro letovou dráhu v Ruzini a silniční okruh na severu Prahy byly už u ústavního soudu jako nezákonné odmítnuty. V rámci tzv. Celoměstsky významných změn se tedy opět vracejí do schvalovacího procesu. No tak to nebylo u ústavního soudu, ale bylo to u nejvyššího správního soudu, který napadl proceduru, ne chybu té změny jako takové. A já doufám, že to tak nebude a udělali jsme všechno pro to, aby jsme žádnou procedurální chybu neudělali. Jakou oporu v zákoně má název celoměstský významné změny územního plánu? Nemá to téměř žádnou oporu, protože jde o, řekněme, proceduru projednávání. Tato zadní vrátka, která magistrát používá, jsou nejspíš v rozporu se zákonem, protože jednak stavební zákon nezná termín celoměstské významné změny územního plánu a jednak ani nepočítá s tím, že by vlastně v době, kdy se připravuje nový územní plán, se ještě prováděly rozsáhlé změny toho starého. Stavební zákon zná jedinou věc, pokud byly nějaké změny územního plánu započaty ještě za platnosti starého stavebního zákona, tak se mohou dokončit, ale současný stavební zákon platí už 3 roky. Takže je vysoce pravděpodobné, že systém celoměstsky významných změn územního plánu hlavního města Prahy opět skončí jako celek u správního soudu. Vždyť jenom v oblasti Trojmezí je občanských důvodů více nežli dost. Prvním krokem ke zničení Trojmezí je samozřejmě doprava. A to jak doprava staveništní, tak doprava osobní. Tahle ta ulice, která tady je, což je ulice Klapálková, bude v podstatě obětována jako páteřní komunikace do sídliště. Má být rozšířená do té 20-metrové komunikace, kterou tady chtějí vybudovat. My vůbec nechápeme, jak někdo mohl počítat s tím, že Klapálkova bude páteřní komunikací pro vstup do Trojmezí. Tady je zákaz vjezdu nákladních automobilů, a to z toho důvodu, že domy jsou postaveny ve svahu a otřesy z nákladní dopravy by mohly poškodit statiku opěrných valů. Pokud by se měla tato komunikace nějak předělávat, aby unesla dopravní obslužnost Trojmezí, tak my se obáváme, že dojde k posunu celého svahu a tím pádem i k narušení statiky našich domů. Za mnou je ukončení Klapálkovy ulice. Vidíte, že tato komunikace vlastně nebyla dál plánována na protažení až teď při projektu Trojmezí, které je za rozkvětlými stromy, které vidíte za mnou. Jednali jsme už s radním Langmajerem, který nám slíbil, že se budeme účastnit jednání komise rady hlavního města Prahy pro Trojmezí, která bude ustanovena v co nejbližší době. Co si od toho slibujete? No, slibujeme si od toho, že radní pochopí, že zastavovat Trojmezí je holý nesmysl.